Brno je druhé největší město v České republice. Je to město mezinárodních veletrhů, historických památek i moderní architektury. Od 19. století je také živým univerzitním městem. Jednou z nejvýznamnějších univerzit v Brně je Vysoké učení technické, které bylo založeno už v roce 1873. Fakulta výtvarných umění je nejmenší fakultou na VUT. Umělecké obory se zde ale vyučovaly již mezi dvěma světovými válkami. Samostatná umělecká fakulta byla založena v roce 1993 a současný areál v centru města využívá od roku 2016. Vyučují se zde tradiční umělecké disciplíny, jako je malířství, kresba a sochařství. Od dob založení se však orientujeme také na nová média a design. Výuka probíhá v 16 specializovaných ateliérech, každý má svého vedoucího a asistenta. Jsou zde 3 ateliéry malířství, 2 ateliéry sochařství, 2 ateliéry grafického designu, ateliér produktového designu, ateliér tělového designu, ateliér performance, ateliér kresby a grafiky, ateliér videa, ateliér herních médií, ateliér fotografie, ateliér environmentu, ateliér intermédií a nově též ateliér hostujícího pedagoga. Ateliér hostujícího pedagoga vede každý semestr jiný zahraniční umělec. Studenti mají možnost během studia vycestovat do zemí celého světa. Fakulta je současně atraktivní i pro zahraniční studenty. Napříč ateliéry jsou studentům k dispozici specializovaná pracoviště, která jsou vybavena nejmodernějšími technologiemi a zařízením. Mezi nimi vyniká kabinet 3D technologií, který obsahuje 3D tiskárny, 3D skenery a robotické rameno pro CNC frézování. Podporu tradičních médií zajišťuje například knihařská dílna, cítotisková dílna, keramická dílna, dřevařská a kovodílna. Audiovizuální projekty lze realizovat ve špičkově vybaveném videostudiu a nahrávacím studiu. Kromě praktické průpravy v ateliérech absolvují studenti ve všech stupních studia teoretickou výuku. Vyučujeme dějiny umění, teorii a filozofii umění a jazykové kurzy. Tuto výuku zajišťuje katedra teorií a dějin umění. Jejími členy jsou zkušení pedagogové, kteří zároveň realizují vědecko-výzkumné projekty. Tyto projekty jsou zaměřené převážně na oblast moderního a současného umění a architektury. Členové katedry se aktivně účastní domácích i zahraničních konferencí, jsou členy oborových komisí, správních rad paměťových institucí a redakčních rad prestižních odborných časopisů. Jsou také kurátory zásadních výstav a dramaturgy uměleckých festivalů. Odborný zájem členů katedry sahá od starého umění na Moravě přes moderní urbanistické plánování, výzkum kresleného humoru a ilustrace po druhé světové válce, osobnosti a instituce moderní architektury a designu, až po feministické a environmentální přístupy v umění či reflexi podmínek umělecké tvorby v současnosti. Studentům je k dispozici rozsáhlá knihovna, která je bohatě zásobena současnou českou i zahraniční literaturou. Vedle vědeckého výzkumu se pedagogové a studenti doktorského studia zabývají takzvaným uměleckým výzkumem, který využívá umění jako prostředek poznání. V této oblasti dosahuje škola excelentních výsledků, které se prezentují na tuzemských i zahraničních výstavách prostřednictvím autorských textů, site-specific akcí a performancí nebo se odehrávají ve virtuálním prostoru. Prostředí Technické univerzity umožňuje Fakultě výtvarných umění
konfrontovat tradiční umělecké přístupy se světem nejmodernějších technologií. Cíl však zůstává stále stejný – obohacovat svět osobnostmi umělců, kteří mu poskytnou kritickou reflexi.